Pro mnohé bude Realme 6 Pro patrně mnohem zajímavější telefon než vlajkové X50 Pro. U toho spousta lidí ve finále čekala, že to bude předražený telefon s nic moc foťákem. Realme 6 Pro nabízí ale mnohem zajímavější nabídku za 10 000 korun. Přeci jen, kolik telefonů za takové peníze má moderní 90 Hz displej? Jinou však vy uvidíte. A v záběru uvidíte netradičně také menší spot na našeho dnešního sponzora NordVPN. Tohle jméno podle mě netřeba představovat, ale jde o službu, která zabezpečí internetové připojení prakticky jakéhokoliv vašeho přístroje pomocí VPN sítě. Ale o tom až později. Realme 6 Pro sází vesměs všechno na dost možná nejžádanější technologii letošního roku. Na dražší telefony bez 90 Hz displejů se letos už díváme divně. Poco F2 Pro. Ale Realme si dalo za cíl poskytnout ten plynulý zážitek také lidem, kteří nemají 15 a více tisíc na telefon. A tak přichází Realme 6 Pro s 90 Hz displejem a hodně dobrým hardwarem za baťovských 9999 korun. Navíc to na první pohled vypadá, že tenhle telefon nedělá ani žádné kompromisy ve výbavě. Je tu asi všechno, co byste od telefonu za 10 000 nebo obecně od moderního letošního telefonu mohli chtít. A světe div se, ono to skoro všechno i celkem dost dobře funguje. Až na jednu, možná dvě věci jsem nenašel u Realme 6 Pro nějaké velké mínus. Tak třeba, co u tohoto telefonu zaslouží jednoznačnou pochvalu, je čtečka otisků prstů na boku v zapínacím tlačítku. Není to sice nejrychlejší čtečka na boku, Honory 20 mají lepší, ale osobně ji mám pořád radši než v displeji u OLEDů. Navíc je pořád rychlejší a bezpečnější než u OLEDů. Dále baterka, těch 4300 mAh mi vystačilo na 2 dny lehčího používání a minimálně den a půl běžného s 90 Hz zapnutými. Realme 6 Pro není určitě jednodenní telefon a rychlé 30W nabíjení také potěší. Snapdragon 720G s 8 GB RAM je rovněž silná kombinace, která poskytne dostatek výkonu pro každého. A prostředí Realme UI běží skvěle. Stejně jako u X50 Pro se ukazuje, že optimalizace novější verze této nadstavby je úžasná a stejně jako u X50 musí člověk smeknout. Na telefonu všechno běží, jen to sviští. Dokonce i ta aplikace hudba už není v uvozovkách. Že to ale trvalo. A pak je tady ten jack pro sluchátka, microSD slot se 128 GB úložištěm UFS 2.1, NFCčko, FM rádio, Bluetooth 5.1, solidní a hodně hlasitý reproduktor ve spot a pak ještě fotoaparáty. Foťáky nebyly zatím nikdy silnou stránkou tohoto výrobce, ale Realme 6 Pro nabízí celkem vyváženou kombinaci senzorů. Jasně, hlavní 64 megapixelový foťák se světelností f1.8 je pořád od Samsungu jako u loňských Realme, ale možná ten novější Snapdragon snímky vylepšil. Dynamický rozsah je na danou třídu dobrý, detailů je spousta, ani s přepaly nemá telefon problémy. Snímky sice trochu šumí i za dne, avšak množství šumu je drženo na uzdě, takže si ho všimnete jen při hodně velkém zoomování v počítači, což prakticky nikdo dělat nebude. Mnohem víc mě osobně trápila přehnaná saturace, ale většině lidí se budou fotky na první pohled asi líbit víc, takže záleží na vás. Ani večer pak nejsou výkony špatné, snímky jsou měkčí, šum silnější a občas dostávají načervenalý tón, avšak jsou určitě použitelné, není to tragédie. Noční režim pak většinou spíše jen uměle přiostří, přidá kontrast a skrotí protisvětla. Takové fotky však nejsou vždycky nejhezčí a preferuji ty na automatiku. V totální tmě pak dokáže režim dost věcí zesvětlit, ale ten zašuměný zelený snímek za to nestojí. Upozorním, že neříkám, že tu máme extra dobrý foťák. Mi 9 pořídí minimálně večer lepší snímky, ale tohle je u Realme, obzvláště levnějšího Realme, asi poprvé, co mi ten hlavní snímač vyloženě nevadí. Je v pořádku. A to hlavně ještě díky videu. Ani to 4K video ve 30 fps nevypadá marně. Ve skutečnosti je dost dobré a má dokonce lepší stabilizaci jak X50 Pro. Stejně tak 12 megapixelový teleobjektiv s dvojnásobným zoomem zaslouží pochvalu. Už jen pro ten fakt, že tu je, výrobci se ho zbavují. Ten šumí večer o poznání víc a je většinou tmavší, ale má spoustu detailů a je obecně daleko kvalitnější jak čistě digitální výřez z hlavního snímače. Má tu co dělat, není tu jen na okrasu. Na rozdíl od 2 megapixelového makra k ničemu. A bohužel mě zklamal také 8 megapixelový širokouhlý fotoaparát. Je přesaturovaný, rád šumí, je ke krajům často hrozně měkký, části fotky nebyly nepochopitelně občas ostré a pravidelně jsem u něj narážel na chromatickou aberaci. Večer o něm pak škoda mluvit. Viděl jsem řadu 8 megapixelových širokouhlých snímačů, které sice nebyly nejlepší, ale byly fajn. Tenhle jeden z nich není. Občas se vám povede hezká fotka, ale kolem 10 000 korun nemá tahle věc co dělat. A stejně tak nechápu rozhodnutí Realme spát vám v aplikaci 5násobný hybridní zoom, jehož fotky jsou strašné. Nikdy jsem s ním nedosáhl zcela ostré fotky. Nebo prostě jen hezké fotky.
Prostě špatné. Menší pochvalu zaslouží zase ale přední selfie kamery. HDR 16 megapixelové kamerky si poradilo dost dobře i s extrémně náročnou scénou v protisvětle tady v okně. A fotka je pořád hodně detailní. Druhá 8 megapixelová širokouhlá kamerka už si tak dobře v náročné scéně neporadila, ale jinak je zcela použitelná a širší úhel záběru se často u selfie hodí. Jsem rád, že tu je a dává Realme alespoň další maličkost, kterou jinde jen tak nenajdete. Tak trochu rozpolcen jsem ale u té na papíře největší přednosti telefonu. Displeje. 90 Hz je skvělá návyková věc a obraz je rozhodně plynulejší. Avšak nedívalo se mi na něj tak dobře. Jde totiž o 6,6 palcový Full HD IPS panel, nikoli AMOLED. A obraz není tak krásný, jak už jsem si zvykl u telefonu této cenovky. Kontrast není tak vysoký a takhle podprůměrnou čitelnost na slunci jsem u tak drahého telefonu už dlouho neviděl. Ani rámečky nejsou nejtenčí, ale to by mi nevadilo. Důležité je, že to není na 10 000 korun hezký displej. Barvy jsou dost věrné, ale to je tak všechno. Stojíte tedy před velkou volbou. Chcete nový 90 Hz zážitek nebo tradiční, ale hezčí displej u konkurentů? Tohle je čistě na vás. Té plynulosti muselo padnout hold něco za oběť v takové cenovce. Je mi líto, ale já bych měl mnohem raději u telefonu za 10 000 korun hezký kvalitní 60 Hz AMOLED displej než ošklivější 90 Hz IPS panel. No a druhým rozporuplným bodem je pro mě konstrukce. V reálu vypadá barva telefonu s efektem blesku mnohem lépe než na obrázku. Ve skutečnosti se mi barva dost líbí. Problém je zpracování. Skleněná záda obepíná plastový rám. A ani to samotné sklo nepůsobí jako sklo. Je tak tenké a upravené je tak zvláštně, že působí spíše jako lesklý plast. Jinými slovy, Realme 6 Pro působí v ruce hrozně levně. Levně jak Galaxy A51. Ani tlačítka se netisknou tak, jak by měly. Připadám si, jak kdybych držel Redmi Note 7, při nejlepším. Teď k tomu ještě přihoďte ten nic moc displej a dojem z tohoto telefonu za 10 000 korun není dvakrát nejlepší. Loňské vlajky nebo Motorola One Zoom jsou na úplně jiné úrovni. A to může být pro spoustu lidí velký problém. Stejně tak je pro spoustu lidí často velký problém bezpečnost na internetu. Bojí se o svá data a pochopitelně také o své soukromí. A právě to si bere na starost NordVPN, které tuhle recenzi sponzoruje. NordVPN vám zabezpečí internetové připojení zejména na veřejných sítích pomocí přesměrování na jeden z více jak 5400 serverů z 59 zemí, maskování vaší IP adresy a šifrování všech odchozích i příchozích dat. Jako bonus pak můžete sledovat díky přesměrování na servery jiných zemí třeba i seriály a pořady, které jsou lokálně uzamčeny. Třeba Netflix. Jen tak pro zajímavost. Plus je služba dostupná na všechno. Android, Windows, iOS, macOS, Linux, chytré televize, routery, prohlížeče založené na Chromiu, Firefox, prostě prakticky na všechno. Více zjistíte v odkazu v popisku pod videem, kde najdete také speciální kód, kterým získáte na službu velkou slevu. A to se vyplatí, Horste. Že jo? Dámy a pánové, slyšeli jste to? Vezměte telefon, zavolejte a objednejte si Horste, nyní. uklidni se. Ale teď už zpět k Realme. Pokud budu brát Realme 6 Pro v kontextu čistě letošních telefonů, tak na tom není vůbec špatně. Vůbec. Teď je velice blízko vesměs jen o pár stovek dražší Mi Note 10 Lite, který otestuji hned po Realme, což je velice atraktivní zařízení, ale bez 90 Hz displeje, tak dobré optimalizace či teleobjektivu. Větším konkurentem bude však o 1000 korun levnější Redmi Note 9 Pro, což je výbavou téměř totožný telefon. Je levnější a má větší baterku i IPS display. Ale Realme má zase více RAM, 90 Hz IPS display, teleobjektiv, přední širokouhlý foťák navíc a kvalita fotek je dle mých krátkých zkušeností s Notem 9 Pro minimálně stejná. Plus mnohem lepší video u Realme. To jsou podle mě dost pádné argumenty. Radši bych si upřímně 1000 připlatil a koupil právě Realme 6 Pro než Redmi. Nicméně, hlavní problém jsou loňské telefony. Honor 20 Pro se často potlouká kolem 10 000, LG G8s stojí pořád 11 000 a někde narazíte ještě na Xiaomi Mi 9. To všechno jsou lepší telefony, oproti kterým má Realme navíc jen ošklivější 90 Hz displej. Pokud vám ale nevadí ten o něco horší IPS panel, nevadí vám trocha plastu a neřešíte tak moc fotoaparáty, tak vám Realme 6 Pro klidně doporučím. Je to fajn telefon. Jen vzhledem k posledním loňským vlajkám to není ta úplně nejlepší nebo nejmoudřejší volba. Na druhou stranu pak je tu třeba taky Galaxy A51, která má nádherný displej, ale téměř celý zbytek telefonu je horší za stejné peníze. Hol záleží na úhlu pohledu. Prostě a jednoduše je Realme 6 Pro dobrý telefon. Není podprůměrný, není ani úžasný. Ale víte co? Dobrý bude letos možná i za chvíli stačit, až se loňské telefony zcela doprodají. Minimálně je tohle podle mě pořád mnohem více konkurenceschopný telefon a lepší volba jak Realme X50 ve vlajkové třídě. A jestli nesouhlasíte, tak se pletete.
Tady žádné dva úhly pohledu nejsou. Prostě se pletete.